Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuju. Tak nám odevřeli v Praze další kus metra a mě ohromně zaujalo, že na stanici Veleslavín teda není eskalátor, ale prý jsou tam nějaký portýři, který pomáhají lidem s kuframa a s taškama. A když jsem přemýšlel, proč není zrovna v metru eskalátor, což metro bývá většinou pod zemí, takže se to docela hodí, tak jsem se dočetl, že to není proto, že my máme normu v Česku, že ten se dává tam, kde to převýšení je víc jak 5 metrů a tady je to 4,7. A to prostě v pečlivý zemi, takový puntičkářský, jako je Švýcarsko nebo Česko, prostě 30 centiáků nic, tak tam chodí s kuframa a prý tam chodí lidi z aeroholdingu a nosí vám kufry na letiště nebo já nevím kam, tak to mě přišlo fascinující. No a pak můj kočkoran poslední doby, prezident Miloš Zeman, který se chystá na cestu do Ruska a vláda jedná o tom, jestli mu tu cestu schválí nebo ne. Já bych mu ji neschválil, to znamená, že by tam jel, ale jako soukromá osoba. Jak to dopadne na vládě, to nevím. A oni se furt zaobírají tím, že když mu to neschválí, že si ji bude muset platit sám. To bych nepovažoval za tak podstatný, protože Miloš Zeman dobře ví, že tam pití bude mít zadarmo. Druhá věc je, mě ani nevadí, že tam jede vůbec. Já budu smutný, až se vrátí.